Zdravím všechny lyžaře, dnes ať zbystří hlavně rodinky s dětmi, které vyhledávají poklidný areál a také ti, kteří mají rádi komfort a ideálně všechno na jednom místě. Nacházíme se totiž ve slovenském Salamandra Resortu, který zahrnuje kouzelný šalet, 4hvězdičkový hotel a k tomu krásnou červenou sjezdovku. Salamandra Resort je zasazený do srdce Štiavnických vrchů, do malebných kopců, kde jste daleko od přeplněných středisek i městského ruchu. Areál sice nabídne jenom jednu sjezdovku, ta je ale jednou z nejuniverzálnějších červených sjezdovek a má od každého něco. Je akorátně členitá, po celé délce krásně přehledná a prostřídají se na ní prudčí pasáže i carvingová náměstíčka. Tahle sjezdovka zůstává podstatnou část ve stínu, takže je krásně rovná i odpoledne. Na dojezdu této sjezdovky je k dispozici také dětská poma s mírným cvičným svahem, tady se bude líbit hlavně dětem a začínajícím lyžařům. Zázemí areálu leží přímo mezi hotelem a nástupem na sedačkovou lanovku. Zahrnuje bufet s lehátky, půjčovnu lyží a snowboardů a také restauraci s prosluněnou teráskou a byl by hřích nedat si tady brinzové halušky. Na lyžích ze sjezdovky pak dojedete prakticky až na recepci hotelu. Po lyžování si tak můžete odpočinout v útulném pokojíčku, v sauně, ve výřivce a nebo v bazénu s výhledem na sjezdovku. Opravdovým fajnšmekrům se tady bude líbit zmíněný šelet, který je jako vystřižený z pohádky. Možná z kanadské pohádky. Andrea Drengubáková, redakce Snow.